všechny, kteří mají zájem o přemýšlí o koupi podobných brusek. Měl jsem tu možnost to koupit a tím pádem se přesvědčit, že nejsme tak bohatí, aby jsme si mohli kupovat levné věci, tak chci upozornit všechny potenciální kupce, ať tu chybu neudělají taky. Takže bruska Jet, jakože Švýcaři, ale vyrobeno v Číně pro Švýcary, kvalita bůhví není co. Tady ten Tormek 8 je nejvyšší řada, samozřejmě kvalitativně nesrovnatelné. Chtěl bych porovnat jenom technické parametry plus příslušenství, ať si člověk udělá představu. Takže začneme relativně úsporné verze, ale nebylo to až tak levné. S příslušenstvím vyjde tady ta Jetka na nějakých 15 000, takže ve skutečnosti je mezi těmato dvouma bruskama rozdíl 6 000. Teď je otázka, jestli 6 000 ušetřených se vyplatí. Takže začneme u Jetky. Jako provedení šasy je plechové, boky jsou z plastu, tady je otočné kolečko na přítlak na válec, šuplíček, který sice Tormek nemá, ale víceméně je to asi zbytečnost. Z této strany Tormek šasí odlitek ze zinkové slitiny, boky ABS plast, provedení tady té nádržky na vodu je podobné, akorát tady u toho je ten přídavný plát, který je tam na dlouhé nože, v případě nůžky. Takže jdeme opět k tomu Jetu. Tady je vidět, když se nasadí do horizontální polohy, že to rameno není úplně ideálně souběžně s tím brusem. I to na ovládání dávání zpátky není tak jednoduché. Pak druhá věc je tady tento stavěcí šroub, který má menší průměr, než je ten spodek, což znamená, že se s tím strašně blbě manipuluje. Naproti tomu u Tormeku je to všechno odlité v jednom kusu, takže není problém v těch rovinách. Co se týká nasazování, tahování, s čím člověk manipuluje vlastně skoro pořád, je úplně někde jinde. Všechno sedí, stavěcí šroub, větší průměr než samotný odlitek, takže není problém. Druhá věc, tyto stavěcí kolečka s těma šroubama, které mají jakože úplně super povrch, takže nic neřeže, nic nekouše, je to vlastně ovládací stavěcí prvek na všech součástkách. A tady naproti tomu u toho Jetu, pak to ukážu možná ještě blíž, tady je ze spodu taková ostrá hrana, která vlastně všude znemožňuje nebo prostě znepříjemňuje to nastavování. Teď bych se vrátil tady k těm dámy vedle sebe, aby bylo zřejmé to porovnání. Takže tady je Tormek, závit, krásný. Tady je ten Jet, to už taková hitparáda není, no. Ta matka. Provedení u toho Tormeku je nastavení, že co jedno číslo je 1/4 milimetru. Tady to samozřejmě už není. Otočím ty přístroje, podíváme se dál. Takže pohled z druhé strany. Na Jetu je potenciometr, kterým se nastavují otáčky vůči tomu, jak se ten kotouč sjíždí, tak se přidává. A pak tlačítko start stop. Tady bych to viděl jakože trošku nešťastně umístěné, protože naproti tomu Tormek, který to má tady jenom takový ovládací prvek, kterým se vlastně snižuje a zvyšuje ta vanička na vodu,
tak nic tady jiného není a ovládací prvky jako zapnutí, vypnutí má nahoře, což je lepší, protože když člověk obchází ten stroj nebo si s ním otáčí, tak z vrchu se k tomu samozřejmě líp dostane. Toto má aretované pozice 1, 2, 3, 4, ve kterých vlastně ta nádržka drží. Vytáhnutí je strašně jednoduché, spustí se to úplně dolů, nadzvedne, vytáhne. Jo. Naproti tomu u toho jetu je to trošičku komplikované, protože je tady takový patentní systém zahakování do háčků a není to úplně až tak jako bezproblémové. Samozřejmě dá se s tím, ale není to úplně taková pohoda. Potom matka při chycení, tady je klasická s podložkou, musí se přitáhnout nějakým klíčkem, tady udělali takovou, jakože jenom růčo, dá se to taky použít bez nářadí, což je samozřejmě taky výhoda. Potom kožený kotouč utahovací, který má vlastně shodné ty parametry, tam bych neviděl velký rozdíl. No, ještě to sundám, podíváme se dál. Takže kámen od jetu je údajně, jsem někde se dočetl, že je přírodní, to znamená, že ta zrnitost nebude až tak zaručená, ta kvalita, tak jak je u toho Tormeku, kde je to jako průmyslově, takže tím pádem, že ta struktura bude úplně jinde. Tady jsou vidět ty zajišťovací matka, tady je ta klasika, potom ten bok, tady mají takovou hrazdičku, přes kterou vlastně přetéká ta voda, která se dostane na ten stroj, což ten Tormek nemá, ale zase to mají tady asi ošefované, takže se tam ta voda nedostane. Tady je vidět ten systém, jak to pracuje, říkám, je to aretované, že se o to člověk nemusí starat, taky je to odlitek, jo, žádný plast, takže myslím, že to bude bez problémů. Pak co se týká toho pohonu, respektive gumového kola, které to žene, jetka to má v plastu, tady je ta hřídelka od motoru, která vlastně pohání ten celý stroj. U Tormeku je to zase odlitek, jo, takže kvalitativně někde jinde. Tady zase ta hřídelka pohonu. Samozřejmě je to i o záruce. Tormek dává standardně 7 let na celý stroj, při zaregistraci přidá další 3 roky. Jo, takže tím pádem máte 10 let. Tady u jetu standardní záruka 2 roky a myslím si, že to ani takovou životnost mít nebude, že se to asi bude muset reklamovat dřív, protože ukážu v dalším příslušenství, co jsem našel, když to přišlo nové. Ještě jeden takový testík, jenom na zkoušku, vlastně provoz. Toto je jetka, teďka je nastavená na nejnižší otáčky, protože má největší kámen, pak potom při těch 120 to dělá toto. A teďka by to vlastně mělo jet tímto způsobem. Tady je vidět ten ne úplně ideálně kolmý držák vůči kameni. Tak, zastavíme. A teďka Tormek. To je vše pod květin. Vlastně nic se tu nereguluje. Otáčky jsou dané celou dobu. Už je vidět, že i ten kámen prostě jede bez problémů. Tady mezera, i když kameny nejsou ani na jedné brůzce obtaženy, tak toho Tormeku je vidět, že je to vlastně bez problémů. Garantuji
stupňů nějakých 50 decibelů, což je úplně bez problémů. Takže i tady je vidět ten rozdíl v tom chodu. To vypnu a i potočit rukou znamená u Tormeku jenom lehký odpor, což tady u jetu je trošku problém, protože jsou tam uhlíky na motoru a tím pádem se to brzdí a proto to asi vydává i ten hlasičejší zvuk. Takže příslušenství, toto je jet. Musí se to dokupovat postupně, protože oni dávají nějakou sadu, tak jak dává Tormek. Takže kámen, nějaká destička, prodloužení stolu a tady ty klasické broušení nůžek, oblíků, dlát do oblíků, dlát, přípravek, malé velké nože, honovací pasta, přípravek na sekírku. Tady u Tormeku je v základu vlastně diamant na stažení brusného kotouče, který je za nějakých 1600 a potom je k tomu tento inovovaný držák na broušení dlát a želez do hoblíků a jinak vlastně obtahovací kámen, honovací pasta, olej na honovací kotouč a tím pádem a tady myslí i na nejhorší, takže přidávají první pomoc a hlavně tady ta měrka, která je univerzál, má to vyřešené tak, že veškeré úhly, míry jsou na té jedné měrce. Tady ten plech je jenom kvůli tomu, aby se přilepil na samotnou brusku a potom to na tom drží magneticky. A proti tomu u toho jetu je to takto jednoduše, s tím, že měrka úhlu je solo a není úplně nejšťastnější vyřešená. Pak u Tormeku řešili ještě jednu inovaci a to, že nejsou tady nahoře tyto šrouby, jak u toho jetu, ale dali tady okroužek řádově korun, tím pádem vznikl tady na tom šroubu odpor a už to není potřeba jistit tím šroubem z boku. Samozřejmě provedení je, teďka přijde na to lámání chleba, protože ten výrobek od toho Tormeku je už na první pohled jako vidět, že je to fakt někde jakože jinde. Teď když to porovnám s tím jetem, tak vlastně ten konec je, dá se říct, shodný, jo, akorát tam není ten okroužek, což by se dalo taky pořešit, ale jde tady o tu čelní stranu, kterou vlastně dáváme k tomu brusu, takže ta síla těch koncových částí, které je potřeba mít trošku rozumnější, je prostě tady vidět někde jinde, no. Takže a to samozřejmě se týká všech těch výrobků, jo, že tady je vidět, tady to mám zavřené, toto je na ty nože od jetu a je to opravdu jako takový hrubý obrobek, jo, že vidíš, že to moc nesedí, jo, takže když už to kopírujou, mohli by to udělat hezky, ale nevím, asi se jim nechce. Takže toto je příslušenství víceméně, dá se říct, shodné. Dokupuje se k tomu jetu, třeba se dá dokoupit tento držáček, kterým se dají brousit opravdu krátké nožíky, které se upnou za rukojeť sem. Ten nožík zůstává tady, takže se to dá potom kombinovat tady s tímto a nabrousí se opravdu i krátučké nožíčky. Jo, jinak je to obdobné i u těch nůžek. Toto je vlastně ten výrobek od Tormeku. Má to tady z boku větší úhel na to nabroušení. Když to porovnáme, toto je ten jet. Jo, takže je to opravdu i v těch věcech, co se prostě používají denně, si myslím, že je to neštěstí. A teďka ještě ukážu ty
stavěcí šrouby. Tady je vidět ta ostrá hrana, kterou vlastně na každém tom jediném výrobku člověk musí furt chytat do ruky. Jako samozřejmě dá se to zbrousit, no ale proč, jo? Proč to neudělají ti tormeci, jo? Mají to luxusně, krásně naperforované bez žádného otřepu, jo? Takže to je ten rozdíl. Teďka toto, co tady je, toto příslušenství od Tormeku, včetně mašiny, stojí nějakých 21 000. A když se to porovná s tím jetem, včetně stroje, plus toho drobného příslušenství, kdyby si někdo dokoupil tento držáček, není u toho diamant, který dává Tormek v základu, jo, tady za ten diamant chtějí jeti úplně stejné peníze. Samozřejmě provedení je taky někde jinde, takže se dostanete na nějakých 15 000 a ten Tormek je jenom o 6 000 dražší. Jo, takže není to až takový rozdíl, si myslím, že ve výsledku, ale hlavně když potom člověk s tím bude pracovat denně, je to obrovský rozdíl v té kvalitě. Plus samozřejmě dodávka manuálu a tak budeme pokračovat. Pokračujeme manuálem. Ještě se tady vrátím, toto je měřič úhlu od toho jetu. Ne, pro mě moc šťastné řešení, nevím, mně se to moc nelíbí. Tady tato varianta toho Tormeku je jednoduchá, přehledná. Myslím si, že daleko lepší, dá se dokoupit i samostatně. Takže co se týká příslušenství, jet, videonávod, rychlý start, což jsou vlastně 2 listy s fotkama, jak se to vede do provozu. Návod jako takový, ale velice stručný. V češtině samozřejmě chybí, jo, nic. Potom part list na dokoupení náhradních dílů, to je hezké, ale samozřejmě ten systém toho prostě slabý, jo. Takže tady od Tormeku videonávod, tady je ta garance těch 7 let, po registraci to skočí na dalších těch o 3 roky dál. Tady české instrukce s tím, že opravdu rozepsáno, podrobně vyfoceno, takže člověk netápe, neřeší, co je špatně. Tady rychlý start, to samé jak tam u toho videonávodu,